ve světě ten kul... Snažím se hrát tuto hru. První záznam nic moc. Tam nešel obraz, ale doufejme, že tentokrát je to napravený a... A ještě... V OBSku, co používám, neumím všechny tyhle ty okolní věci dávat, takže to ještě, kdyby někdo měl nějaký radu nebo takhle, tak určitě rád si vyslechnu a zkusím to, co nastavit lépe v OBSku. Takže minule jsme tady jezdili německý tanky a dostali jsme tady dvojkového toho Němce, co jste neviděli, ale asi jste slyšeli. Takže a některých tanků, který jako nebudeme jezdit, se zbavíme. Například tady toho. Mám tady nějaký mody, abych náhodou neutratil zbytečně něco, takže... Doufejme, že jsou legální. Protože... Nevím o tom moc. Ale pochopil jsem, že jo. Takže máme 561 kreditů a koupíme si nějaké věci. Nebo vyzkoumáme takhle. Nebudeme kupovat. A 24 volných zkušeností použijeme, protože nechci mít zbytečně, když budu prodávat nějakého tanka, volné zkušenosti ještě v tom. Takže tady toho můžeme prodat. Posádku pošleme do kasárny, protože je 100%, takže určitě pak ji převelíme. A zkusíme tady toho českého tanka. No prostě, jelikož jsem Čech, takže klasika. A máme tu nějaký mise. Žádné vhodné vozidlo, pochopitelně, protože tyhle ty vozidla jsou pro 10, 9, 8 a 7 a to než se dostaneme k sedmičce, bohužel tyto soutěže se nás zatím týkat nebudou. Ale můžeme tady vrchol stromu, co to je, vozidla, jasně. Takže jsou to ze začátku lechy, ne, to jsou všechny lechy tanky v francouzské linii. Podíváme se na francouzskou linii. Takže to jsou, tahle ta linie celá lehký tanku až po AMX 1305 je ve slevě. Takže kdybych si chtěl třeba koupit tahle ten, měl bych mít ve slevě místo 3900. Takže bych asi měl jezdit francouzsky, jak to vypadá, ale tam je tolik toho na vyzkoumání. No ale, uzamkneme si volné zkušenosti, ať to zbytečně nepoužíváme. Doplníme munici. Automatické doplňky zatím nějak nemáme, ne, tady. Ano, stojí 3000, to zatím nechci zbytečně používat. No a je vidět, že francouzský stroj má jen 50% posádku, to je posádka zadarmo. Něco má 100%, něco 50%. Takže uděláme první dnešní rozjezd uděláme s tím francouzským tankem. Aby jsme se vydali na lehký tank. Pokud je ve slevě, tak určitě bych preferoval nějaký
ve slevě tanky. Takže nám to dalo mapu Mintengard. To je základní mapa, s kterou se setká každý začátečník a já jsem taky měl tyhle ty mapy ze začátku hlavně. Takže jsme kostely napravo, my jsme úplně nalevo, takže zbytečně nebudeme jezdit křížem mapy a vezmeme to taky nalevo. Některé tanky střílejí. A díky tomu, že nemáme ani posádku nějakou tu stěnou, takže... Náš hlavní cíl je převážně ruský tanky, protože jedeme na IS-7. V ruských tankách jako začátečníci, to je T26 přes KVčko na IS-ko. No a tady ve středních tankách pojedeme pravděpodobně, tady to nikam nejde, takže můžeme vzít tuhle tu linii, alebo vezme přes BTčko, taky možný, protože tady z T34 se to opravdu větví kamkoliv už. A zpět bychom mohli jít i na ISko. Je to zajímavý, tady takový trojúhelník, ale ještě si to rozmyslím. Jestli pojedeme přes kávečko. Ale tady je tahle ta klasika mě láká KV85-150. Takže asi stejně pojedeme s panem.
Zatím jsme ve frontě, čekáme. No, konečně jsme se dostali. Město, no. Nějaký body. Protože
že bych za to žádný body neměl. No a konečně máme nějaký vozidlo, můžeme si vyzkoumat. Máme 270 a dáme si z T26, ale toho tanka zatím prodávat nebudeme. Jelikož chci vyzkoumat si všechny na tom vozidlu a ještě můžu jednoho nějakého tanka vyzkoumat, takže říkali jsme, budeme mít 270, jo, budeme mít. Takže máme vyzkoumaných 5 vozidel, ale zatím kupovat to nebudeme, pojedeme tuhle tu linii. Protože dokud se nezbavíme nějakého prvního zase vozidla, tak nemůžeme si koupit jiný. Tu linii, který pojedeme, tak... Tady jsme taky dostali nějaký body, 280. Když utratíme to za dělo. Je se zásobníkem, tak to se mi docela líbí. A průměrné poškození je 8, průbojnost 23. Můj pancíř je 22, i když jsou tady trošku větší některé vozidla. Takže ještě tady si koupíme ty munici. A pojedeme zase na tady odsud, protože potřebujeme 1426 zkušeností ještě. A nebo mě láká tady vyzkoušet si tady tenhle ten T26, jak se s ním bude jezdit. Takže tady máme už děla, víc druhů. Takže máme teďka základní, stokový. Takže když někdo řekne, že má stokový, tak to je to základní a celý tank stokové je právě teďka, že má všechno v tomto základní. Takže rychlopalka 26, každý to je taky rychlopalka a takže se dá říct, že čím víc půjdu výš, budu mít lepší děla. I když tohle to je dá víc poškození za minutu, ale tohle to zase je přesnější. Ne vždycky je dobrý mít s velkým poškozeným dělo, když se pak netrefíte. A když potřebujete rychle mířit, že? Takže si dáme tuhle tu dvojkovou. Tady nějaký dáreček, ne, tak to není dáreček.
Takže konečně jsme v bitvě. Jsou to doly. Jsme bohužel to nejnižší, takže loftier, nízký. Jelikož jsme lehký tank, dvojkovej, proti nám jsou dvojkový. Maximálně, takže tady je plus jeden tier. Určitě jsem neříkal, že u těch tanků nízkých je plus jeden tier. No a pak jsou vyšší týry, kde už se můžete bojovat proti o dva týry vyšší, takže když budete v Česku, můžete potkat za nepřítele i osmičku. Ale pochopitelně i po boku vás ta osmička bude. I když možná vyhrajeme. Jo, tak tady ještě potřebuji nějaký body. Jak dopadla ta kolohousenka? Nic moc. Taky zkusíme si dát.
Asi moc lidí teďka nehraje. Už 2 minuty ve frontě jsme. Jo, takže s tamtím jsme vyhráli první bitvu. Tak to je docela hezký. A hnedka první bitvu jsem byl na Lof Tieru. Dříve se říkalo, první bitva vždycky bude top tier, ale bohužel už to teďka se neplatí. Takže 5. vítězství jsme udělali a budeme pokračovat dál v drondění tady téhle jedničky. Tady máme už to dělo. Jen tak přemýšlím, jestli by nebylo lepší, kdyby jsme neustále točili jeden tank. Protože takhle každý tank má jiné vlastnosti a tak dál. A takhle, kdyby jsme si zvykali na jeden tank a točili to a třeba s jedním tankem ještě měnit. Ale jakmile prostě bude volnej, bude připravený k bitvě, tak prostě si ho vždycky vzít. Takže doli T26, 354 zkušenosti, to už by mělo být na nějaký dělo lepší, který tam byl.
Ano, Kolohousenka. Bohužel tam ten rozjezd protivníků byl velmi rychlý docela. Zase 2 minuty už ve frontě, no. Je vidět, že moc hráčů prostě ty nízké týry nehraje. No, dole. Tak ty jsou hezky, ty mám docela rád. Jsou tady 3 trasy, jedna je zprava kolem kopce, druhá zleva a pak je tady přes tenhle ten ostrov, kde je ten maják. A ty trasy jsou docela přímý, vždycky je tam nějaký kopeček, jen v pravé části tam je město, kde se dá schovávat. Ale při nízkých týrách to většinou má každý vás kolegové, i když občas je tam nějaká taková odrazu, že? Lehký tank. Jo, musím si přebít.
Hold. Tady to taky nedopadlo. Nějak dobře. Takže máme tenhle ten zásobník 1, ale můžeme mít tenhle ten zásobník 2. Ale je tam... Kolikže? 70... Tady mám 110. A když se podívám... 9, 20, takže 300. Tak bychom to tam měli ještě mít pro ten... kanon. Jo. Takže doplníme munici, ale vezmeme si tady tenhle ten. Konečně jsme tam vyhráli jednu bitvu a mohli jsme si koupit tohleto lepší dělo. Takže hurá na ně. Nebo se šlapněte plyn. No a zase 2 minutové čekání. Nebo ne? Ne. Bude to 2minutový. Tady máme porážku. Vzorný tankista 3. třídy. A kurzová medaile. Hau. Co to vlastně? No, už se nepodíváme. Podíváme se tedy až potom. Jelikož jsme ve středu, tak budeme udržovat na směr a pojedeme přes střed města, takže přímo dolů a k prvnímu baráku, který je přímo před námi. Tam budeme se pokusit nečíhat nějaký nepřátelského tanka. Že máme něco přes 40 poškození. Zase rychlá bitva, ale pro nás to vypadá zase špatně. Takže se podíváme na tu medaili, kterou jsme získali. A je to za počet zničený nepřátelský vozidel. Takže 4. třídy. Takže my jsme zničili už 10 vozidel. A můžeme si nějakého zastanka vyzkoumat. A tentokrát to bude... Tady z toho bychom mohli jednat tyhle ty stíhače.
Tak asi jo. Takže máme vyzkoumanýho. Ale ta housenka mě štve. Pořád nemůžu s ní vyhrát nic. Ale pokusíme se jí zdolat. Už minutu čekáme ve frontě. Mně ty hry nějak moc nejdou na těch jedničkách. Dám si pár ran a no, aspoň, že si dám po těch pár ran. Ze začátku to bylo tedy mnohem horší. To jsem se ani netrefil. No, tady už jsme taky získali nějaký to významený žár. Mistr dělostřelec, účinná palba a rváč. Zatím na dalšího tanka ještě nemáme. Takže ještě jednou jdeme do bitvy.
Budeme ještě nahrávat asi 15 minut nebo vysílat a pak bych to zařízl, protože budu čekat nějaký vaše ohlasy, co bych mohl ve svém tankovém životě změnit, nebo co dělám špatně. Protože asi tam bude spoustu věcí, co dělám špatně. Tanky jsou pomalý, střílej jako docela rychle, ale i ty 3 sekundy mohly by střílet lépe, že jo, kdyby měl bych vycvičenou posádku, ale vycvičit posádku znamená spoustu kreditů a my jako moc zatím nemáme, zatím máme 125 tisíc kreditů a jako jakmile se dostaneme trošku na vyšší týry tanku, tak ta cena těch tanků jde závratně nahoru. Pak budeme potřebovat už miliony. Tohle to bude směšné. To bude na provoz tanku, tak takže 2 minuty ve frontě, opětovně. Konečně došla na nás zase město Mintengard. Proti nám jsou opětovně dvojky, takže i když doufejme, že si něco rozstřílí. A zase jsme teďka na druhé straně, než jsme předtím vyjížděli. Ale jsme zase dál od kostela, takže to dáme zase ke kraji problematu. Přesnost děla je špatná. S housenkou jsme zatím nic nevyhráli. Docela mě to deprimuje. Máme tam, jo, my tam nemáme ani kanon koupený. Tak to uděláme nápravu. Teď je mnohem ve všem lepší. Tak doufejme, že teďka nás to nesklame.
No, minuta a tady jsme vyhráli. Takže třetí vzorný tankista. Vypadá, že můžeme vyskoupit další vozidlo. No a tady s Kouhoxkáhousenkou už čekáme minuta a půl. Takže opětovně doly a mohli bychom to vzít tentokrát městem.
Tak to je první vítězství s kolhou senkou. A máme druhé vyznamenání. A zbytečně moc bodů. Takže vyzkoumáme. Housenku tedy prodáme. A máme jednu pozici volnou. No a tady nám chybí 100 bodů a měli bychom mít vyzkoumané všechno. Asi jo? Tak všechno to ještě není. Ještě nám chybí 455 bodů. Takže ještě můžeme dál drandit. No a to budeme už příště. Takže zítra zase kolem 11. hodiny tu budu. A zkusíme si dál otevřít ten strom ruských tanků. Takže zdar tankista a zítra na shledanou.